Marek Minářík, nalezovat českého národního týmu, který dohazoval dnešní utkání se Španělskem. Marku, ty jsi šel na kopec za nepříznivého stavu, ale vlastně se neobdržel žádný bod. Tak jsi spokojený se svým výkonem? Tak určitě jsem spokojený se svým výkonem. Bohužel jsem tam šel do stavu, kdy už vedli prostě 9-0 a bylo to takové, že ty Španělé víc švihali, takže to bylo horší pro mě, protože jsem musel házet líp, aby to neodpálili. Co bylo špatně v začátku toho utkání, že to bylo už za stavu 0-9? Asi naše pole trošku tam udělalo pár errorů, které tam neměli udělat a tím jsme se dostali pod tlak a Španělé to využili. Jak by si zhodnotil celý turnaj? Mně se velice líbilo, všichni házeli pěkně, házeli strajky, pálkaři pálili, bohužel až na tenhle poslední zápas. A vy jste udělali i minulém utkání docela dost chyb poli, je to teda to, na čem chcete pracovat? Určitě, to byla jedna z věcí, co říkal Mike Griffin, aby jsme všichni hlavně hráli dobře pole, aby ty nadhozovači měli lehčí možnost k tomu, aby jsme vyhráli.